Primus parens hominum lumen celes celum, ita quid conditus cetus ut angelus, consors esse et filius ad fore perpetuum, sede sub recepe ad corpus avea, puer potu et vincum et si dicit in miseum, statibus patria Když Alexandra horkými kraji v Indii spatřil, jak se nad vojskem rozsevšel plamen, jenž se s pískem spájí. A vydal vojskům rozkaz kopat zem, tak po částech se požár lépe zahašil, v malé ostrůvky ohně rozdroben. Tady se také věčný požár snášel, zažíhal písek jak křesat.